Dobrý den. Vítám všechny u dnešního vysílání a online rozhovoru v rámci projektu Tvořivá společnost. Společně s námi v online studiu je i energetik a pedagog Petr Pavlík. Dobrý den. Dobrý den. A účastník Mezinárodního společenského hnutí Alana Josef. Dobrý den. Pozdravím. Dnešní téma je velmi zajímavé. Budeme se bavit jak o tom tématu energetiky, tak i o vzdělávání. Předtím ale, než bychom přešli ke konkrétním tématům, tak bych se vás chtěla zeptat obou dvou. Jak si představujete společnost, kde byste žili svobodně, nebo respektive ani tak. Společnost, kde byste žili svobodně, která celá by byla svobodná, kde by se lidi cítili šťastní a o všechny by bylo postaráno stejnou měrou. Jak podle vás by taková společnost mohla vypadat? Tak to je moje první otázka. Asi se zeptám, to nepovím. Tak děkuju za otázku. No, společnost, která je svobodná, tak je podle mě i šťastná zároveň. A každý to může vnímat trochu jinak. Já si třeba té svobody osobní vážím hodně, je to pro mě dosti důležité. A přijde mi, že pokud teda společnost bude svobodná a bude si moci dělat, co bude chtít, samozřejmě v nějakých rozumných mezích nebo v nějakých, dejme tomu, právních normách, tak taková společnost bude šťastná a ty lidi budou šťastní. Takže takovou bych si představil já tu společnost, respektive mě to spolu souvisí. Svoboda a štěstí té společnosti. A co pro vás tak znamená ta svoboda? Jak se to třeba v té společnosti takhle projeví? Svoboda ve společnosti. Vidíme to, nebo já aspoň to vnímám, že bohužel poslední dobou často jsou ty svobody omezovány různými důvody, nebo ty důvody pro to jsou různé. Nemyslím si, že vždycky by byly natolik jako relevantní, aby jsme se museli takovýchto svobod vzdát. A já třeba mám hodně liberální přístup k většině věcí, takže já si myslím, že ty věci se do velké míry dokážou nějak regulovat sami a že není potřeba do toho vkládat nějaké právní řády. Takže mi by přišlo, že taková společnost by neměla být svázaná moc velkými pravidly. Bohužel teda to hodně souvisí s jakousi osobní odpovědností toho člověka a s přístupem každého člena té společnosti. A když se o tom někdy bavím s lidma, tak oni mi často říkají, no ale podívej se, kdyby ty zákony nebyly, tak by si všichni dělali, co chcou, což jako já s tím naprosto souhlasím, to je pravda, ale na druhou stranu prostě spoustu, jak jsem říkal, těch zákonů je tady, nechci říct uměle vytvořených, ale dneska, a třeba taková zajímavost, můj kamarád právník, jsme se o tom bavili, a on říká dneska, když si člověk kupuje auto, tak podepisuje smlouvu, která má jako 8 listů, 9 listů, samozřejmě nemá právní vzdělání, takže se v tom nevyzná. A často to lidi chápou tak, že to je jakási obezlička těch právníků. A on mi docela jednoduše vysvětlil, že naopak to je na to, aby to ochránilo ty lidi, že vlastně jakási právní ochrana těch lidí nutí to, aby ty smlouvy vypadaly tak, jak prostě v současné době vypadají, aby tam bylo tolik klauzulí a potom se v tom ty lidi prostě ztrácejí. Takže to je aspoň za mě takový problém a paradox, který na sebe ty věci narážejí, kdy skutečně prostě bychom chtěli být šťastní a svobodní, ale na druhou stranu asi nějaké to právní podvědomí nebo nějaké právní základ toho asi potřebujeme. Mm-hmm. Super, děkuji moc. Josefe, jak to vidíš, svobodnou společnost a šťastnou společnost? Tak podľa mňa v takejto spoločnosti sa ľudia musia rešpektovať jeden druhého. Súhlasím s tým, čo hovoril pán Peter, proste je tam tá sloboda. Veci sa v takejto spoločnosti robia s láskou, lebo človek, čo robí, tak robí rád. A ja si takú spoločnosť predstavujem v prvom rade bez zbraní a žiť v miery, v pokoji. A presne to, čo hovoril aj pán Peter o tej zodpovednosti. Stačí, keď každý jeden sám sa budeme držať v nejakých tých medziach svojich a vtedy bude, proste nebudeme vplývať na druhých tým svojim nepríjemným, alebo ako to povedať, čiže stačí, keď si budeme každý sám držať seba na úzde a vlastne takým spôsobom sa tvorivá spoločnosť veľmi jednoducho podľa mňa urobí. Mm-hmm. Jak sa dá u vás do praxe třeba tá
osobní zodpovědnost, nebo respektive jak vy ji vnímáte ve svém osobním životě, jak ji používáte, jak se to projevuje třeba i ve vaší profesi nebo v tom, co děláte. Pane Pavlíku, jestli se můžete podělit. A jak to uvést do praxe, to je poměrně komplikovaná otázka. Já na to asi nějaký recept nemám. Nicméně ta svobodná tvořivá společnost by měla vycházet z toho, a tady vlastně souhlasím s panem Josefem, že ty lidi by měli být šťastní, měli by to dělat sami od sebe, měli by to dělat rádi. A třeba v tom, co dělám já, tak já mám to štěstí, že mi moje práce baví, baví i lidi v mém okolí, a to se samozřejmě potom projevuje na tom, že třeba takový kolektiv potom funguje. Pokud bychom se bavili o tom vzdělávání, tak zase mám radost, že jsem součástí tady tohohle z toho, že můžu pracovat s mladýma lidma. A musím říct, že mě to teda ještě až tak nenabíjí, ale někteří mý starší kolegové v důchodovém věku jsou prostě rádi za tu práci s mladýma lidma a říkají, že to prostě vrací do těch jejich mladých let a díky tomu prostě dokážou třeba si udržet zdraví, nejenom teda to duševní, ale i to fyzické. A takže já mám radost tady z tohohle z toho a musím teda říct, že si myslím, že se nám to pomalu daří takovouhle společnost nastavovat, nebo že to má správný směr, aspoň za mě teda, a protože vidíme, že lidi jsou kreativní, jsou schopni vymýšlet spoustu řešení na často i složité problémy a jsou schopni spolu v omezené míře i spolupracovat. Viděli jsme to teďka v té současné situaci, kdy skutečně prostě řada lidí si začala naprosto nezištně pomáhat, což mě nechci říct, že překvapilo, ale asi to byl takový pozitivní dopad tady té jakési koronavirové krize nebo toho, co v současné době prožíváme. Já se vrátím k tomu vzdělávání, protože my vlastně poprvé jsme se setkali na Noci vědců, kde jste měl nějakou přednášku a vlastně už tehdy v interview vy jste mluvil o tom, že každá věc má svůj rub i líc a že vy třeba, když mluvíte se studenty, tak se jim vždycky snažíte ukázat obě ty strany mince, aby měli možnost sami se rozhodnout, sami to zvážit, že vlastně vedete k tomu, aby nad věcma přemýšleli a nepřejímali je jako nějaké dogma, třeba z médií. Viděl byste tohle nějakým způsobem okomentovat nebo možná? Mně se tady hrozně líbí výrok pana Immanuela Kanta, který prohlásil, nebojte se používat vlastní rozum, protože podle mě tohle je strašně chytrá myšlenka. Ono teda už je více než 200 let stará, ale paradoxně, čím je starší, tak o to více jakoby nabývá na té svojí hodnotě a na té pravdivosti, protože dneska, co si budeme vykládat, média rozhodně formují to veřejné mínění a těch zdrojů je spoustu a je třeba ty zdroje prověřovat. A já jsem si, teď jsem chtěl říct, založil biznis, no ale určitě ne, pro mě to biznis není, ale založil jsem si jaksi takové to svoje, tu profesní čest na tom, že prostě lidem budu říkat i tu druhou stranu mince, že jim řeknu i to, co se jim prostě nelíbí. Snažím se o to i v osobním životě, snažím se být maximálně upřímný, i když zase asi každý s tím má zkušenost, že pokud je upřímný, tak to ne vždy jako dopadne dobře, nebo respektive někteří lidi tady tohle z toho nedokážou přijmout. Nicméně třeba to, kde jsme se potkali, tak to bylo v rámci Noci věců a tam jsem mluvil o obnovitelných zdrojích, kdy jsem se prostě snažil ukázat i to, že to není, nemá to jenom ty výhody, protože bohužel teda já jsem měl aspoň takový pocit, že nám to bývá prezentováno tak, že obnovitelné zdroje jsou skvělé, nemají vůbec žádnou nevýhodu a měli bychom je okamžitě začít využívat. A já proti tomu víceméně nic nemám, ta myšlenka je krásná, že to budeme vyrábět čistě z vody, z větru, ze slunce třeba, ale musíme si uvědomit, že to přináší určité problémy a o těch se prostě nemluví a já jsem zrovna tady v tomhle případě cítil potřebu to těm lidem vysvětlit a ukázat. A to, jaký si potom oni udělají názor a to, jak tady s těmi informacemi naloží, tak je že jejich věc. Pro mě je prostě důležité, aby se mluvilo i o té druhé straně té mince. A není to teda jenom v energetice nebo v obnovitelných zdrojích, ale myslím si, že to je vlastně v každodenní nebo ve všech sférách, které se toho lidského života týkají. Super, děkuju moc. Ježko, chtěl byste nějak okomentovat? Tak ja poviem k tomu len takú vec. Robil som vyše 30 rokov v energetike a
Vlastne nejakým rozhodnutím z konca 19. storočia alebo začiatkom 20. storočia sa tá energetika uberá tým smerom, aký je teraz. Čiže z toho vyplýva jedna vec, taká dosť nepríjemná pre naše životné prostredie, ako hovoril pán Peter, že každá strana, teda každá vec má dve strany a tá druhá strana je to, že celá energetika je založená na kompromisnom riešení. Proste neexistuje na základe toho rozhodnutia z konca 19. storočia. Neexistuje, dá sa povedať, nejaké čisté, absolútne čisté. Napríklad, ako pán Peter spomínal, solárne panely alebo taká vec, veď malo ľudí vie o tom, že napríklad pri recyklácii solárnych panelov vzniká 200 až 300 krát viac nebezpečného odpadu ako z jadrových elektrární. A vlastne z tohoto kompromisu, keď sa vrátim ako k sebe, k mojej práci, vyšlo to, že u mňa dochádzal taký rozpor, taká schizofrénia, alebo ako to nazvať. Niečo hovorím a na nejakom procese sa zúčastňujem. Konkrétne mal som na starosti zariadenie, ktoré dopravujú odpad z tepelných elektrární, čiže to je popol, škvára, také nepríjemné veci, ktoré sa ukladajú na skládkach odpadu. Čiže ich vedome my dávame do prírody. A v tom bol taký rozkol. Proste, keď sa vrátim naspäť zase k tej tvorivej spoločnosti, ešte jedna vec, čo som chcel spovedať a zabudol som, že používa takú vec, takú maličkosť, ako je svedomie. A vtedy som si vlastne vstúpil ako do svedomia a tam sa zrodilo, nebolo to jednoduché, samozrejme, nie sú tam malé zárobky v porovnaní s tým, čo sa tu v okolí zarába. Čiže som sa rozhodol odísť z roboty. Proste boli mi kladené aj také otázky, veď samozrejme niekto druhý, veď to bude robiť druhý, áno, určite to bude robiť druhý človek, ale nebudem to robiť ja. Čiže to bolo u mňa. A v súčasnosti ja si myslím, že keď sa dnes bavíme o energetike, tak spoločnosť je nejakým spôsobom nastavená. Tento formát spoločnosti je nastavený ako spotrebiteľský. Čo sa týka energetiky, tak tam sa nejaké štartovacie podmienky, ktoré sa menia na základe toho, poviem to úprimne, kto je pri moci a komu ktorá vec vyhovuje. Môžeme to povedať otvorene. Keď sa budeme baviť o solárnych, veterných zdrojoch, tak väčšinou patria do súkromných rúk a tam tie dotácie, ktoré prichádzajú, tak sú obrovské a niekde chodia. Ja nebudem sa o tom viacej vlastne vyjadrovať, ale aby sa veci vyvíjali tak nielen v energetike, ale aj v spoločnosti, tak si myslím, že je treba tá tvorivá spoločnosť, ten tvorivý prístup a je potrebné mať spotrebiteľskú, teda tvorivú spoločnosť, vymeniť ju za tento systém, za túto spotrebiteľskú. Mňa napríklad nič nie je náhodou. Včera som si pozrel jeden film, kde vlastne mne veľmi pomohol vlastne aj pri tomto vysielaní povedať. Ten film sa volá niečo s Worglom, je tam, už si to presne nepamätám, ale proste tam bol návod, ako sa dostať k tejto tvorivej spoločnosti. Starosta sa nejako postavil v 1930. roku k situácii, ktorá vznikla teda vo svete a niečo začal robiť. On proste uveril tej možnosti, že to bude dobré. A boli tam ľavičiari, boli tam pravičiari, bola to malá dedinka, ale oni voči sebe bojovali. A keď sa spojili a začali vytvárať tú vec spoločne, každý jeden urobil jednu vec, ktorú treba, ja si myslím, v tej tvorivej spoločnosti urobiť, prekročiť svoje ego. A oni, každý jeden prekročil to svoje ego a začali spolupracovať. A ja by som sa tiež chcel teraz spýtať pána Petra, že či si myslíte, že spolupráca by vyriešila napríklad jednu takú ohromnú vec, ktorá by, myslím si, že energetiku by veľmi posunula dopredu, a to je ukladanie energie, ale rádovo môžeme sa baviť o tisíckach megawattov, nie o tých malých baterkách, ale či by táto spolupráca medzi odborníkmi pomohla k tej veci, aby sa niečo v tomto smere pohlo dopredu. A takisto viem, že robíte výskum, určite máte na to nejaké vy vlastné skúsenosti.
Děkuji za otázku. No, tak určitě, kdyby lidé spolupracovali a respektive věci, tak ta věc by se mohla posunout kupředu. To, co v dnešní době nás asi nejvíce tíží v energetice, třeba v souvislosti s těmi obnovitelnými zdroji, tak to je skutečně efektivní ukládání té elektrické energie ve velkém měřítku. A takové řešení tady chybí. A já vždycky s radostí říkám svým studentům, ať se prostě začnou tomu věnovat, nebo pokud mám třeba besedy někde na nějakých středních základních školách, tak jim vždycky říkám, ať se dají na studium fyziky, chemie, tady tyhle z těch věd, nejenom technických, ale i přírodních, a ať tohle to vyřeší, protože za prvé budou slavní, budou bohatí, vždycky rád dodávám, že si půjdou teda do Stockholmu na radnici pro Nobelovu cenu. Zároveň by to ale obrovskou mírou pomohlo celému tomu lidstvu, protože bychom vyřešili ten největší problém asi, který, ne asi, ale který ta elektřina má, protože elektřina se ve velkém nedá skladovat. Otázka potom je, nakolik je teda reálné, že by se to udělalo nějakými společnými silami tady těch odborníků. Já si totiž myslím, že ona ta věc tak jednoduchá není. Za prvé, máme tady nějaké si problémy toho technického rázu, jak to udělat. A druhá věc, na kterou to naráží, je, jestli ty lidi prostě budou ochotní spolu spolupracovat, za jakých podmínek by to fungovalo. A hlavně, jakým způsobem by to bylo nastavené. Já jsem nad tím totiž přemýšlel, ale v dnešní době je všecko hrozně drahé, i výzkum, co si budeme vykládat. Já se někdy setkávám s tím, že lidi si myslí, že prostě my tady ve výsledku nic neděláme, bereme prostě granty a ty utrácíme za nějaké hračky. Pravda je taková, že ty peníze, které my třeba na ten výzkum dostáváme, tak drtivá většina těch peněz skutečně končí v těch zařízeních. Ty zařízení jsou extrémně drahá, protože jsou jednoučelová, dělají se pouze tady pro tohle, z toho musí je někdo navrhnout, musí je někdo postavit. A děláme spoustu třeba analýz, všecko tohle to stojí poměrně velké peníze. A kdyby tady měla vzniknout, což by bylo krásné, ale kdyby tady měla vzniknout nějaká prostě celosvětová skupina, která by se vrhla na řešení tady toho problému, tak bychom zároveň museli i najít na to nějaké finanční prostředky, protože ty lidi by to mohli dělat jako dobrovolníci zdarma, ale přesto by potřebovali jsme obrovské peníze na to technické zázemí pro ně. A potom je otázka, kdo by takové peníze poskytl. A co si budeme vykládat, určitě by za ně něco chtěl zpátky, že jo? Takže to řešení by se třeba stalo licenčním, mohl by si ho někdo kupovat, zase by zde byly nějaké skupiny nebo potřeby prostě na tom ty peníze vydělat. Což na jednu stranu je legitimní, že jo? Pokud někdo investoval třeba peníze do takového výzkumu, tak by z toho zase chtěl nést nějaký zisk. Takže my tady narážíme tady na tohle z toho a ten lidský faktor si myslím, že by se dal spojit a jak už jsem o tom mluvil, je to důkaz těch dnů, kdy nejenom vlastně v rámci naší republiky, ale na celém světě si ty lidi nějak pomáhají. Vím, že lékaři spolu sdílejí spoustu informací, jak postupovat, co nového se dozvěděli. Takže kdyby, dejme tomu, nastal, asi bychom potřebovali nějaký vnější podnět pro to, kdyby nastal nějaký problém, a nedokážu si představit, co, dejme tomu, přišla by nějaká elektromagnetická bouře a vyřadilo by to veškeré prostě elektronické spotřebiče na celém světě, celé ty sítě by spadly, tak potom by asi jako zase to lidstvo se dalo dohromady a začalo by na tom problému pracovat. Takže to by možná byl ten důvod, kdyby k tomu mohlo dojít. Nechci malovat čerta na zeď, nechci tady jako dávat nějaké katastrofické scénáře, ale ta potřeba není aktuální poslední měsíc, poslední rok. To už víme prostě, jak jste říkal, jo, to je doby zhruba přelom 19. 20. století, když jsme ve velkém začali teda rozvíjet ty přenosové soustavy, lidé začali mít více a více spotřebičů, tak už s tím pomalu narůstala vlastně ta potřeba tu elektřinu nějakým způsobem akumulovat. A dneska je to opravdu ten stěžejní problém, ale přesto jsem jako nezaznamenal v těch minulých 100 letech nějakou extrémně velkou snahu o toto vyřešit. Já si dovolím do toho vstoupit. Je jasný, že asi globální problémy tady v diskuzi nevyřešíme, ale je fajn se o tom popovídat určitě. A vlastně dozvědět se víc těch úhlů pohledu, člověk si pak uvědomuje vlastně nakolik alespoň za mě, nakolik fakt důležitá je ta komunikace mezi lidma a ta spolupráce, protože pak přichází víc nápadů. Já teda doufám, že, nebo takhle, cílem vlastně toho dělat mezinárodní dialog a všechny ty vzdělání, tak je, abychom dokázali předejít
tomu momentu, kdy se stane nějaká katastrofa, kterou potom se budeme snažit strašně dohánět, abychom vlastně tomu předešli a byli na to jako lidi připraveni. A vede mě tak další otázce, na kterou jsem se vás chtěla zeptat. Podle vás, nakolik je důležité se bavit vlastně o těch možnostech, které máme, bavit se vlastně, teďka vlastně se bavíme o tvořivé společnosti, nakolik je důležité otevírat tato témata? A možná, no tak se zeptám, ukončím otázku, pak se zeptám dál. My se musíme bavit, pokud to stáhneme teda a máme trošku zaměření na tu energetiku, pokud to stáhneme tady na to, tak nás do budoucna čeká spoustu problémů. A je to věc, kterou budeme muset řešit. Jedno z toho je třeba to, že ta naše spotřeba roste. A tady vlastně můžete vidět graf, který ukazuje, jak se ta spotřeba vlastně znásobuje. Dá se říci, že zhruba každých nějakých 10 let to naroste jednonásobně. My se bavíme o tom, že to, co je do toho, co vidíte v tom grafu vlastně do letošního roku, do roku 2020, tak to jsou nějaké tvrdá statistická data, teda to, jak se ten vývoj té spotřeby vyvíjel. A to, co je od toho roku 2020 napravo, to je jakýsi předpoklad, predikce, jak ta spotřeba poroste. My nevíme, jak moc poroste, ale rozhodně máme jednu jistotu, že ta celosvětová spotřeba poroste. Rodí se více a více dětí, více a více lidí má přístup k elektřině. Ti, kteří ten přístup k elektřině mají, tak mají více a více spotřebičů. To znamená, my do budoucna se budeme muset bavit o tom, jak si dostatek energií zajistit a pokud možno nejenom teda pro sebe, ale pro všechny na celém světě. V současné době tady máme asi nějakých 900 nebo více než 900 milionů lidí, kteří nemají buď to vůbec přístup k elektřině, nebo nemají trvalý přístup k elektřině. Mně to vždycky přijde hrozně absurdní, protože se bavíme o tom, že máme za sebou jednu pětinu 21. století, jsme hrozně hrdí na to, co jako lidstvo dokážeme, jo? Dokážeme dlouhodobě držet lidi ve vesmíru, dokážeme prostě transplantovat všechny možné části, nebo téměř všechny možné části lidského těla, a přesto tady máme 900 milionů lidí, kteří prostě elektřinu nemají takovou, nechci říct základní lidskou potřebu, ale nemají ten standard, pokud to takhle nazveme. Takže my bychom se měli zaměřit na to, aby jsme jako tvořivá společnost si zajistili dostatek energie pro všechny, pokud možno, aby ty energetické potřeby byly uspokojeny. A zase bych rád odpověděl na to, jak toho dosáhnout, ale je to prostě velký, velký problém, který bude vyžadovat teda nejenom ty odborníky, ale bude zejména vyžadovat nějaké kompetentní vlády, někoho, kdo bude ochotný se k tomu postavit a kdo říct si, tohle je skutečně problém, který bychom měli začít řešit. A potom si myslím, že ty řešení se začnou projevovat, nebo začne to mít nějaký úspěch, začne to mít nějaký dopad, protože já skutečně věřím o to, nebo v to, že ty lidi jsou velmi schopní. Podívejme se, co všechno jsme vymysleli. Mě to nepřestává jako šokovat, co dokážeme udělat a co dokážeme vymyslet. Takže uvidíme, jak to bude vypadat. Jedna z těch možností, která by tohle to mohla jakýmsi způsobem posunout, tak to je třeba termojaderná fúze. Je to věc, která se zatím rodí, je to vědecký projekt, který vzniká vlastně v rámci jakéhosi klastru zemí, které do toho investují peníze. To, co můžete vidět, je vlastně obrázek takovéhleho fúzního reaktoru, který by měl být komerčním a měl by dodávat energii za velmi nízké peníze a neměl by vlastně, nechci říct, mít žádné nevýhody, ale měl by třeba eliminovat ty nevýhody jaderných elektráren, a to je to, že se produkují nějaké jaderné odpady. Bohužel, a nutno říct, že ta cesta k tomu je ještě dost dlouhá, a tady se bavíme někde o roku 2050, kde bychom zhruba mohli mít tady první komerční fúzní reaktor.
A já nechci říct, že my k tomu jako zhlížíme jako k něčemu, co jako nějaké modle, co by nás toho měla vysvobodit. My se samozřejmě snažíme dělat i jiné věci, ale je to takový náznak toho, že bychom do budoucna se s tím mohli poprat, protože ta fúzní energie nebo fúzní energetika, fúzní elektrárny znamená téměř neomezený zdroj elektřiny za nízké peníze bez emisí. Takže za mě je to taková naděje, že teda by to mohlo dopadnout dobře a že bychom tady ty problémy, jak s tou rostoucí spotřebou, tak s dostatkem energie pro všechny mohli vyřešit. Super, moc raději, že jste se podělili. Já se ještě trošičku vrátím k té výuce nebo vlastně k vaší části profese pedagoga. Co podle vás je v té profesi nejdůležitější? Je třeba něco, co vás samotného tak jakoby motivuje, nebo co byste třeba i vzkázal ostatním? Já si myslím, že pokud někdo učí a je pedagog, tak asi ví, proč to dělá. Nemyslím si, že by to byla natolik ve společnosti třeba prestižní nebo dobře placená práce, že by to někdo dělal tady z toho důvodu, že skutečně prostě ho to musí bavit. A pokud se o tom třeba bavím se svými kolegy, tak se shodneme na tom, že to prostě děláme rádi, že rádi s těma lidma pracujeme. A mě hrozně baví, když něco vznikne skutečně. Jo? Když v rámci třeba diplomových bakalářských prací, které zadávám, tak se vždycky snažím o to, aby byly pokud možno praktické, aby se něco, když už ne zrovna postavilo, tak aby se aspoň něco změřilo, aby prostě se něco udělalo. Takže myslím si, že bych se vrátil k té otázce, co by ty lidi měli mít, tak by měli mít zápal, mělo by je to bavit a mělo by jim přinést uspokojení to, co vznikne. Já třeba to nedělám zas tak dlouho, ale u některých mých kolegů prostě slyším to, že řeknou tady to člověka jsem prostě učil a dneska je to šéf nějaké nebo majitel nějaké úspěšné firmy. A takže časem asi přichází to zadosti učinění, že teda tu energii, kterou jste do těch lidí vložila, takže se nějak projevila příznivě, dobře. A takže já bych těm lidem doporučil, aby prostě pokud a třeba mají jakýsi syndrom vyhoření, který tady často hrozí a setkávám se s tím, tak aby se to snažili nějakým způsobem překonat nebo aby chvíli dělali něco jiného. Myslím si, že to je taky řešení. Já osobně znám lidi, kteří prostě na pár let přestali učit a věnovali se jiné práci, a udělali si jakousi seberealizaci, pokud to takhle nazvu, a potom se k tomu vrátili. A takže je to jedna z možností a hlavně a s tím se taky často setkávám, třeba s těmi studenty se bavit opravdu otevřeně a jako se sobě rovným. My máme na vysoké škole možná trošku jinačí situaci, přece jenom jsou to dospělí lidé, kteří už, chci říct, mají zodpovědnost nebo uvědomují si tady tohle, ale já třeba mám besedy, chodíme po středních, někdy po základních školách, po energetice, vykládáme těm lidem, co to vlastně ta energetika je, proč bychom se měli jako snažit třeba šetřit životní prostředí a tady tohle. A často se tam setkávám s tím, že prostě ten přístup těch pedagogů těm dětem je není úplně ideální, není z toho pohledu, že oni je prostě mají za chci říct úplně hlupáky, ale neberu je prostě podle mě, a když už ne jako sobě rovné, jako prostě teď bych hledal ty slova, ale neberu je prostě tak, jak by asi měli, protože přece jenom v té výuce každý, kdo prošel nějakým aspoň trochu pedagogickým vzděláním, tak ví, že ta výuka je dialog, je to prostě o partnerství, takže neberou ty studenty jako sobě rovného partnera, což si myslím, že je chyba tady v tomhle tom. Určitě. Já vlastně jsem taky nedávno začala učit, dá se říct, a to, co mě na tom baví, je právě spolupráce s těmi studenty, kdy vlastně v podstatě se učím společně s nimi. A tedy já učím jazyk, takže tam není až jakoby taková praxe, jako třeba jsem chtěla říct energetice, ale nevím, jestli to nazvu správně, ale v podstatě ta výměna informací je neuvěřitelně zajímavá a přesně jak říkáte, že když vlastně vnímáme i ty studenty jako sobě rovnýho, tak i oni mě osobně často něčím obohatí. Já bych se ještě teďka chtěla trošičku vrátit k tomu, včera, když jsme se ještě spolu bavili, vy jste mluvil o
praxi, kterou se studenty máte, už jste to tady trochu nastínil, že se snažíte, aby vlastně třeba i ty bakalářské práce k něčemu vedly, nebo nejenom bakalářské, ale i magisterské. Měl byste k tomu něco říct, vlastně k vážnosti té praxe? Víte co, ono, já třeba zastávám názor, že jazyk, když jste to zmínila, že učíte jazyk, takže ten jazyk prostě vás nemůže naučit škola. Nevím, třeba to tak někdo má, ale osobně jsem to já takhle tak neměl a ani spoustu lidí, které znám, tak prostě neřekli, mě naučili na základní střední škole mluvit prostě jazykem. Chce to hodně do toho vložit sám, chce to pokud možno někam vyjet, učit se ten jazyk venku, aspoň nějaký čas tam strávit, ať už na jazykovém kurzu, nebo prostě během nějakého cestování. Takže určitě je důležitá ta praxe, ať už v tom jazyku, v tom zahraničí, nebo v tomhle tom vzdělávání. Tady třeba je obrázek, kdy my se studenty chodíme na exkurze. Opravdu jich máme, řekl bych možná, že nepřiměřeně hodně, nebo někomu by se mohlo zdát, že jich je nepřiměřeně hodně, protože oni skutečně jezdí pořád někam. Neříkám teda, že by jako nestudovali a furt někde byli, ale prostě dejme tomu 10%, 5% toho času, který by prostě měli sedět ve škole, tak ho stráví někde venku, aby viděli, jak to tam vypadá, protože jedna věc je vidět, třeba tady vidíme elektrárnu, nebo to je teplárna teda, a jedna věc je vidět to na obrázku a druhá věc je potom tam skutečně být. Pan Josef mi dal za pravdu, že je tam špína, nebo je tam relativně jako špinavo, a je tam horko, je tam hluk, takže měli by zažít i tady to, měli by vidět, jak to prostě vypadá. A co se týká třeba těch stáží nebo praxí, tak my jsme dokonce zavedli to, že povinně naši studenti chodí v posledním pátém ročníku chodí na stáž do firmy. Měla by to být firma, která aspoň nějakým způsobem souvisí s tou energetikou a měli by tam získat zkušenosti. Za nás nám se to podle mě povedlo, má to pozitivní ohlas od těch studentů, má to pozitivní ohlas i od těch poskytovatelů těch stáží, od těch zaměstnavatelů nebo firem, které jim ty stáže poskytujou. Takže ti naši studenti prostě chodí, myslím si, že to je určitě fajn, obohatí to je a zároveň teda často i toho zaměstnavatele, protože se nám stává, že řeší závěrečné, teda ty diplomové práce jsou reálné, nebo měli by se snažit vyřešit nějaký reálný problém, to znamená, dělají se na míru tomu zadavateli, to znamená, ten student se snaží zpracovat něco pro tu firmu v rámci té diplomové práce. Většinou taky, pokud je ten student šikovný, tak ta firma mu nabídne to zaměstnání, to znamená, ty lidi už potom chodí rovnou do té firmy, nastupují, nemusí nikde to zaměstnání hledat. Často se nám stává, že třeba nemají ani jako nějakou zkušební dobu, protože přece jenom za ten rok už se ten zaměstnavatel nebo ta firma s tím studentem jako potká, ví, že mu můžou věřit, takže často ty lidi tam nastupují automaticky na plný úvazek a mě u toho vždycky přijde poměrně zábavné, když jsou promoce, když oni si jdou převzít teda v tom taláru slavnostně ten diplom, že jsou teda energetici, strojní inženýři a můžou vykonávat tu práci a oni vám potom řeknou, no já už to měsíc a půl už to dávno dělám, už prostě v té firmě na té pozici pracuju, takže to jsou možnosti. Není to ale jenom u nás, těch možností je spoustu, nabízí to řada velkých firm, stáže u nich v rámci prostě firmy, v rámci elektrárny, takže určitě je to fajn, my tady tohle to podporujeme. Opět to ale zase trošku je na tom studentovi, aby on sám projevil ten zájem, aby sám se snažil získat si možná co tu nejlepší firmu, aby na té stáži se snažil podat co možná nejlepší výkon. A takže zase je to o tom osobním přístupu tady k tomuhle tomu. Super. Vlastně díky té praxi možná si to vyzkoušet jako ve skutečnosti, tak vznikají skuteční specialisti, kteří potom jsou fakt potřeba v podstatě pro celou společnost. A to myslím jak v energetice, tak asi ve všech oblastech, že vlastně na tu praxi bychom asi neměli zapomínat. Já se vás zeptám, protože se nám čas chýlí ke konci, zeptám se vás poslední věc. Když byste měl teďka možnost si představit, že v té svobodné tvořivé společnosti už žijeme, jak by vypadal váš pracovní den?
Nechci říct, že jste mě zaskočila, jenom uvažu. Asi by vypadal stejně. Myslím si, že zrovna jako mojí práci ta nálada nebo to nastavení té společnosti příliš neovlivňuje. A nicméně pokud bychom se dokázali posunout o krůček k té lepší, otevřené, přátelštější společnosti, tak by se to projevilo asi na vztazích k těm studentům, respektive na jejich přístupu k tomu studiu, asi by se k tomu stavěli jinak. Asi by se to projevilo i v rámci pracovního kolektivu, protože musím říct, že my teda máme výborný pracovní kolektiv, ale přece jenom a nemůžete si rozumět úplně s každým, nebo přístup některých lidí k té práci se vám třeba nelíbí. A teď už ještě je otázka, z jakého důvodu a nakolik za to třeba můžou sami ty lidé, ale v mojí práci nemyslím si, že by mě to nějak výrazně ovlivnilo. V mojem běžném životě, tak tam bych to asi poznal, musím teda říci. A lidi by k sobě asi se chovali lépe, asi by si dokázali více víc stříc, asi by si dokázali více pomáhat navzájem a jsou to skutečně malé věci, opravdu malé věci. Já třeba to praktikuju a už a neříkám, že jsem s tím přišel já, ale už to začíná dělat asi i více lidí. Stojíte ve frontě, máte obrovský nákup a prostě za váma stojí člověk, který má malý košík a má tam tři věci, tak ho prostě pustíte. Já jsem to nevymyslel, to někdo prostě pustil takhle mě, mně se to hrozně líbilo, od té doby jsem to začal praktikovat, protože je to malá věc, vás to zdrží o 30 sekund, o minutu, jestli to přeženu. Tomu člověku to zrychlí ten den asi taky o 30 sekund, nebo o něco díl, on by čekal 2-3 minuty, než prostě napočítá ten váš nákup, ta paní pokladní. A ve výsledku je to malá věc, která ale prostě zpříjemní den. A kdyby takových věcí bylo více a dokázali bychom si více takhle tak navzájem prostě pomoci nebo víc říct, tak by ta společnost nebo ten život té společnosti byl lepší určitě. Super. Jižko, chceš se takto nějak komentovat, jak by vypadal ten den? Ja poviem len jednu vec ešte k tomu školstvu. Určite se mnou budete, pán Peter, súhlasiť, že vysoká škola by mala byť o krok, minimálne o jeden krok pred praxou. Minimálne. A vy ste spomenuli pri tom fúznom reaktore jednu vec, že tam spolupracuje viacero krajín. A už to si myslím, že je veľmi pozitívne, že sa dokážu dať tie krajiny nejakým spôsobom dohromady. A tiež to, čo ste spomínali teraz, ten posledný príklad, obyčajný nákup. A vlastne ja si myslím aj, je to môj osobný názor, že vysoká škola v tvorivej spoločnosti by mala byť o krok dopredu tým, že už, ako ste vy spomínali, vy robíte takú vec, čo veľa profesorov nerobí, že motivujete študentov, ale tým, že im ukazujete, že je možné spolupracovať s niekým druhým, možno je to ešte viacej ako tá technická vec, že vlastne to je to, čo sa zakladá v tých študentoch, lebo ako vieme, že ľudia sa vlastne učia tým, že obkukávajú veci od druhých, takže vlastne toto si myslím, že to je ten obrovský prínos, ktorý si možno ani vy teraz neuvedomujete, ja to poviem tak, ako je, a tí ľudia začnú spolu spolupracovať. Takže ja by som len toľko chcel k tomu povedať. Super, ďakujem. Oběma vám moc děkuju, pane Pavlíku, děkuju za váš čas, že jste nám dal ještě jedno interview a taky bych vám moc ráda poděkovala za to, co děláte, protože je super vidět, že jsou lidé na prvém místě a že nějakým způsobem vlastně svoje vlastní osobní přesvědčení předávají dál, což je paráda. Děkuji za pozvání, bylo mi to milé, bylo mi to příjemné, takže rádo se stalo a budu se těšit někdy dál třeba s diváky nebo z vaší televizí, po případě pokud se s někým potkám osobně a rád s ním prohodím nějaké slovo vlídné. Super, děkuji. Já bych se teďka chtěla obrátit k našim divákům a chtěla bych říct, že na stránkách alatrainance.com je možnost kliknout na tlačítko Přidat se, což vidíte na obrazovce, je to vpravo nahoře, vedle vlaječky, a pod tímto tlačítkem se skrývá formulář, kde si můžete zaškrtnout, jakým způsobem podporujete vlastně vznik tvořivé společnosti.
Všichni zveme nejen kliknout na tlačítko, ale skutečně se přidat k projektu, protože mluvením, debatou to začíná, skutky to pokračuje a pokud takhle budeme pokračovat dál, tak věřím, že velmi brzy už v takové společnosti budeme žít. Všem moc děkuji a přeji krásný den. Panu Vavoši, ještě jednou moc děkuji.